To byl takový pěkný výjezd. No, ten byl hezký. A hezky mi to vyšlo pomaličku, že jsem jel úplně na pohodu. Strašně mi to... A tady ty, já jsem na tím korytem. A prostě takhle jsem měl už i... Cože? Já jsem měl tou stopou. No a tyhle větve, ne větve, tyhle, to je různý. Nejdou, nejdou, viď. Mě se zdáli, slyším. Já se musím napít, tyhle, to je... To jsem zase zrovna zastavil tam, kde je to. Cože? Jsem zase zastavil tam, kde... Ne, nezastavím. Se možná rovnou najdu do tohohle toho, protože tam stejně pojedem tím. Já to zkusím projet, jo?